před námi je poslední zápas před hlavní kartou. V tomto duelu se představí borec domácího gymu a borec ze Zářehu. Opět pravidla tajského boxu, čeká 2 minuty, váha do 75 kg. Za Power Gym Zářeh přichází Libor Zatloukal. Opět se vracíme k pravidlům thajského boxu.
Tady se můžeme těšit na zápas borců už z rozdílných gymů. V modrém rohu se nám představil Libor Zatloukal z Max Power gymu Zábřeh a v červeném domácí borec ze Svarok gymu Filip Lukšík. Vidíme i výškovou převahu domácího borce. Krásná puška. Kombinace zavřená kolenem hned. Tady oba borci mají na svém kontě po jednom zápase. Oba vítězném, takže to máme dosud neporažené bojovníky, byť tedy s jediným fightem, ale... Jsou to mladí střelci, zase 16-letí kluci. Si snaží probojovat na to výsluní bojových sportů. Krásný rámky od Filipa. No toho Filipa tam toho prochází daleko více. A on má docela hezké kombinace. Začíná většinou rukama a zavře to právě nějakým roundkickem nebo lowkickem nebo něčím. Krády puškou. Tak tajský box je domenou Svarogu. Takže tam budou vidět ty tajské kombinace. Při to Filip hned přebral, zablokoval lowkick a hned vlastně tam pustil kombinaci rukou, teď něco podobného. A tady už zase začíná. Nejčastěji útočí teď, ale tam to taky prošlo teďka od Libora. Tam jde vidět, i ta výšková převáha, je to taková výhoda pro toho Filipa. A řekl bych, že Filip velmi často využívá těch... A krásná puška! A ten Filip využívá hodně těch puštěných rukou od Libora. Ale myslím, že nás ještě překvapí v druhém kole. Teďka ukázal jednu zajímavost dotazníku, já bych to klidně řekl, protože ono je to vlastně trošku smutné. Myslím, že my jsme měli trošku vyšší plány rozhodně zápasy, že Libor si tady dal jako svůj životní sen, že by chtěl porazit Krznára v Clash of Stars, tak nevím, jestli to není málo. No, já myslím, že by měli kluci si dávat daleko vyšší mety, než zrovna tady tuhle soutěž. Ale doba se mění. Ale zase nutno říci, že opět Vašek Sivák je vzorem Libora Zatloukala. A půjdeme do druhého kola. Tak jdeme na to. To vzal trošku z ostra teďka. Zase ten hák z té levé přední. Hezky, levý hák, puška, zápětí round kick. Prošlo. A to byla pěkná kombinace teďka ze strany Libora. Užil toho, že se dostal trochu blíž. Což je pro něj samozřejmě potom výhoda, protože má prostě výškový handicap, to už jsme tady říkali. Ale i ty loukyky tam celkem procházejí. A i přesto bych řekl, že Filip je rychlejší a tvrději zasahuje. Já bych řekl, že to bylo skoro takový brazilianský, naznačil loukyk a pak to zlomil nahoru. Zase pěkná kombinace. Kombinace zakončená round kickem. Řekl bych, že Filip teďka získává trochu převahu. A
Máš pravdu, on tam velmi často je vidět, že naznačuje low kick a pak to pustí nahoru. No, hezky to čte, protože on do poslední chvíle se dívá, kde se mu to odkryje. A... Krásně přebraná kombinace, zablokovaný low kick a v zápětí vrácený. Ono pěkně blokuje těma rukama, velká paží mu opravdu dělá velmi, velmi hodně. Ono stopne v podstatě u toho konce toho háku. Ne? Tak bude to samozřejmě na rozhodčích, já osobně bych to druhé kolo viděl spíš ve prospěch Filipa. Vidím to stejně, jo, já myslím, že on byl opravdu aktivnější, přesněji zasahoval a umí využít délku svých paží, krásně blokuje. Ale jak víme, v tom třetím kole se může stát ledaco, přijde nějaký tvrdý hák a může být zápas ukončen. Je to velmi atraktivně pěkný zápas před tou hlavní kartou. Myslím, že parádně nabudí. No je to vlastně high fight a přesto zatím nějaké klinčování tady nevidíme. Všechno je to taková ta, skoro bych řekl, K1 přestřelka. Souhlasím. Musí to držet pěkně na dálku. Ale ze těch blízkých bojích je ten Libor trošku lepší, bych řekl. Přesně to, co jsem říkal teďka. On se k němu dostane blíž a umí to tam trefit a najít si to místo. Na tu dálku prostě má ten handicap krátký rukou. Ani jednomu z těch borců se opravdu do... Nádherná otočka. Dořeknu myšlenku, ani jednomu z borců se do klinče nechce. V momentě, kdy se dostanou k sobě, tak opravdu vzájemně vlastně se odstrčí. Teď tam Libor hezky trefil, levá, pravá. A on, jak se k němu dostane, tak tam vždycky udělá pěknou kombinaci, ale na tu delší vzdálenost prostě tam ho vždycky ten Filip dobře vyblokuje. To je krásná kombinace, ale pozor, dlouhá, dobrá. No, jako prostě se dostane na to tělo, tak tam mu to sedí, tomu Liborovi daleko více. My už jsme mohli vidět, že Filip opravdu mu ty kombinace v podstatě hned v zárodku přebírá, aby ho vůbec nepustil na tu kratší vzdálenost. Vždycky ho už zastaví při tom prvním kroku. Poslední 10 vteřin ani ne. A máme tady konec. Takže opět tedy na body. Počkejme si na to. Ale ukončený poslední zápas, takový druhý zápas Prenins a před námi je už ta slibovaná hlavní karta, které se během krátké chvíle dostaneme. Měli jsme možnost vidět duel podle tajských pravidel, třikrát vyměnuty váhu 75 kg. Liborovu modrém za Max Power Gym Zámřich bojoval Libor Zatloukal a jeho soupeřem domácí borec Filip Lukší. A máme tady výsledek. V tomto duelu 3-0 vítězí Roh
červený Filip Lukší. Velmi krásný zápas, který jste si jistě užili. A teď se pomalu a jistě přesuneme do slibovaného hlavnímu programu dnešního večera. Brzy odstartuje hlavní karta. Máte už pekolo trápu.